za nůž a řekl, jestli chceš mít peklo, nebo nějak tak to prostě podal, tak ho můžeš mít hned. A šel s nožem na kluka, který si díval v obýváku na notebook, na pohádku. Já byla v hrozném stresu. Hrozný stres a to bylo opravdu furt strach, aby člověk neřekl něco špatně, aby něco špatně neudělal, furt jsem se hlídala, aby něco špatně neudělal kluk, aby nám tam nenadával. Pod číslem 2 je zajištěna věcná stopa, svazek nožů. V odpadkovém koši byla zajištěna další věcná stopa, elastické omynadlo s lepící páskou a vatovým tamponem. Úterý 7. května roku 2013, Sloupnice na Orlicko-Ústecku. V poklidném odpoledni se schyluje k dramatu. Mladá žena s malým chlapcem se snaží uniknout ze zahrady jednoho z místních domů a ve svém zoufalém útěku míří k protějšímu domu. A já jsem si i sama myslela, že tam přijde a budu vypadat blbě. Že řeknu, on mě píchnul a jako, že to je úplně jako šílený. U dveří sousedky hledá pomoc Iveta Kolářová s 5letým synem Matějem. Iveta je těhotná, špatně dýchá a ztrácí vědomí. Když se jí sousedka ptá, co se stalo, Iveta odpovídá z posledních sil. Pohádala se prý s manželem a ten ji bodnul nožem dozad. Šlo to opravdu pomaličku a šlo to plíživě, až to zašlo do takového extrému. Zatímco s vážně zraněnou Ivetou letí vrtulník do Hradecké fakultní nemocnice, do Sloupnice už míří přivolaná policejní hlídka. Manžel, který Ivetě ublížil, by měl být stále uvnitř rodinného domku. Nechtěli jsme vyrážet dveře na nějaké ťukání, mlácení, nikdo nereagoval, takže jsme nakonec vlezli dovnitř oknem. Uvnitř v kuchyni proti ním tváří v tvář stane překvapený Jaroslav Kolář, manžel zraněné Ivety. Neklade odpor a okamžitě skončí v poutech. Byl takový zmatený, on říkal, že se chvíli předtím, že se zbudil, takže možná spal. Policistům odpovídá jen neochotně. Připouští, že s manželkou řešili problémy. Zranění nožem ale popisuje jako nešťastnou náhodu. Nejdřív, že mu na něj spadla, pak bylo to takový všelijaký. Jaroslava Koláře odváží k výslechu. To už je na cestě i Roman Dušek z pardubické kriminálky, který dostal s kolegy případ na starosti. Ukazuje se, že zadržený muž měl už dříve problémy se zákonem a prošel si i vězení. Chvíli brečel, že toho lituje, jak ji miluje, že ji nechtěl ublížit a tak dále. Ale ve chvíli, kdy jako se mu položila nějaká nepříjemná otázka, tak vyletěl, jo? A jak, kdyby jako se znítili v něm saze, když to tak řeknu. Jaroslavovi pomalu dochází, co svým útokem způsobil a v jaké se ocitnul situaci, a začíná vypovídat. Lékaři mezi tím bojují o život zraněné Ivety a jejího nenarozeného dítěte. Píchnul tam, kde vlastně bylo mimčo. Tam doktor v nemocnici říkal, že stačí snad jenom 2 cm. A že by píchnul do mimča, takže člověk ani nevěděl, jestli nepích do něj. No. V souvislosti s bodným poraněním hrudníku došlo k proniknutí vzduchu do levé hrudní dutiny, rozsáhlému kolapsu levé plíce a nevelkému krvácení do levé hrudní dutiny. Iveta měla štěstí. Z nejhoršího se dostala po 10 dnech strávených v nemocnici. Na dobro se jí ale zhroutily vysněné představy o rodině a klidném venkovském životě. Nikdy by nevěřila, že manžel, kterému důvěřovala a kterého milovala, dokáže ublížit nejen jí, ale i svému nenarozenému synovi. Onoho úterního odpoledne se Iveta s malým Matějem chystají k obědu. Marně vyhlížejí tátu, který se vrací z litomyšlovské nemocnice. On nešel, tak my jsme se normálně s klukem najedli. Iveta začíná tušit, že se její muž cestou domů stavil na pivo. V poslední době marně hledá práci a špatnou náladu sebou nosí domů. Stejnou, jako má ve chvíli, kdy se objeví ve dveřích. Začal nadávat prostě, jak mu celý svět, jak mu ubližuje a
prostě špatný. No a já jsem mu říkala, máš jít ještě na Melouch, tam se budeš dávat další pivo, a tak já pojedu k mamce hnedka dneska. V tu chvíli se Jaroslav rozhoří. Své těhotné manželce a Matějovi, kterého si osvojil, začíná vyhrožovat. Vzal nůž a řekl, jestli chceš mít peklo, nebo nějak tak to prostě podal, tak ho můžeš mít hned. A šel s nožem na kluka, který si díval v obýváku na notebook, na pohádku. Ona za ním vyběhla do obýváku, aby ho nechal být, tak jeho pozornost se otočila na ní. Jaroslav vyděšenou Ivetu chytne, otočí zády k sobě a čepel nože přiloží k jejímu tělu. Zezadu mi držel nůž jako na zádech. Protože cítila vlastně to ostří v zádech, tak skoprnila, nehýbala se. Já jsem mu jenom řekla, jako jady nech toho, no a pak už tam ten nůž prostě byl. No. Po pár sekundách vlastně cítila, jak ten nůž do ní zajel. No to ani nebolelo, no, možná, že to byl hnedka šok pro mě. Že jsem měla jako to, akorát jsem mu říkala, že bych asi potřebovala záchranku, protože jsem pak cítila, jak mi vzduch vyšel ven z plíce. Rána na zádech krvácí a Ivetě se pomalu začíná špatně dýchat. Když jsem se okamžitě na něj otočila, tak jsem viděla, že se toho sám lék, že tohle to on udělal. No. Když se dostaneme do větších frustrací, potom i ta reakce je bouřlivější, čili to nemusel být připravovaný útok, promyšlený dopředu, ale skutečně výbuch vzteku, který vedl k tomu, že se ozbrojil a tu ženu fyzicky napadl. Místo toho, aby hned zavolal sanitku, krvácející ránu Jaroslav Ivetě jen provizorně ošetřil. Takže jí to zalepil, ošetřil a šel spát. Zraněná Iveta se strachem čeká, až její muž usne, aby mohla se synem utéct a přivolat pomoc. Poté přes zahrádku s malým klukem utekla k sousedce, odkud vlastně sousedka zavolala i lékařskou pomoc, ale to už začínala kolabovat, protože nemohla pořádně dýchat. Pohled do prostoru kuchyňské linky. Vstupujeme dále zpět do chodby, kde vstupujeme do další místnosti. Policisté Jaroslava Koláře obviní z pokusu vraždy. V domě manželů se při ohledání místa činu snaží nepřehlédnout jedinou důležitou stopu. Na kuchyňské lince pod číslem 2 je zajištěna věcná stopa svazek nožů z tohoto džbánku. On ten nůž odhodil do prostoru té kuchyňské linky, který později omyl ten kuchyňský nůž a vrátil ho zpátky. V odpadkovém koši byla zajištěna další věcná stopa, elastické omynadlo s lepící páskou a vatovým tamponem. Kuchyňské nože policisté posílají na mechanoskopickou a genetickou expertízu. Přestože první metoda neprokázala, který z nožů je ten správný, biologické stopy u druhé analýzy mluví jasně. I na ty genetické expertíze vyšlo vlastně DNA na ostří toho nože paní Ivety. Iveta se nestačí vzpamatovat z děsivé události a ještě během vyšetřování se dozvídá úplnou pravdu o minulosti svého muže. Věděla sice, že Jaroslav seděl ve vězení, protože umřel jeho 3měsíční syn, kterého měl s předchozí ženou. Co se ale tehdy přesně stalo, jí muž nikdy neřekl. My jsme o tom nemluvili vůbec. On mi to řekl na začátku a řekl mi, že do postýlky skočil pes a tím pádem ten malý Davídek, že umřel. Ve skutečnosti ale Jaroslav, rozčilený z toho, že jeho syn pláče, dítě vzal a prudce s ním udeřil o matraci válendy. 3měsíční Davídek utrpěl tupý úraz hlavy se zhmožděním mozku. Tím malým dítětem hodil na postel, čímž mu způsobil vlastně závažné poranění, kterému následně podlehl. Iveta zpětně přiznává, že něco podobného tušila. Úplně jiné to ale bylo na začátku, když se s Jaroslavem poprvé setkali a plánovali svatbu a společný život. To byl úplně zlatý člověk. Já jsem se úplně strašně moc zamilovala, proto jsem možná furt chtěla toho člověka, kterýho jsem poznala. Pomyslnou propast mezi manželi prohluboval alkohol, občasné užívání drog a nejistota z toho, co bude dál. On pil, no a já jsem nechtěla, aby pil, protože já jsem měla s alkoholem problémy, takže jsem nechtěla, aby mi ho vůbec jakoby připomínal alkohol a že jo, jak pil on, tak jsem
do toho já spadla znova. Neměli dostatek finančních prostředků a vlastně to bylo hlavním asi důvodem té hádky, že si pořádně ani nescháněl práci, což mu manželka vyčítala. Tak čekali jsme dítě, že já jsem potřebovala mít něco do zásoby, potřebovala jsem plíny, ale jako abych na ně štěkala, že peníze nejsou. To jako, který ženský by se líbil, když čeká dítě a chlapí místo, aby chodil do práce, chodí chlastat. To by se asi nelíbilo žádný. Iveta kriminalistům popisuje manželovi žárlivé scény i jeho agresivní výpady vůči přátelům a rodině. Jak byl u nás cirkus, tak chtěl soused zavolat policajty. A on právě s násadou od sekerky držel mi kulka v ložnici, držel mu násadu u hlavy a že jestli přijedou policajti, takže mi ho prostě praští. A nevíte, co takový člověk popilej udělá, že jo? Ve Sloupnici ale Jaroslav neměl jenom pověst výbušného násilníka. Bral jsem jako normálního člověka, který se zapojoval do běžného života a nebyl nějak, aby vyčníval nad něčím, ale pokud se v obci dělal nějaký akce, tak se jí zúčastňoval. Když byl střízlivý, tak byl i nápomocný, že byl šikovnej zedník, že i pomohl sousedům. Znalci prokázali, že Jaroslav trpí smíšenou poruchou osobnosti. Projevují se u něj egocentrické a agresivní rysy. Psychologický posudek, který si nechali policisté vypracovat, vypovídá o tom, že jde o nevyzrálou osobnost, která lituje hlavně sama sebe. Je to celoživotní nevyzrálost, především v emocionální oblasti, která se získává poměrně velice brzo a v podstatě toho člověka a jeho okolí obvykle trápí celý život. Krajský soud poslal Jaroslava Koláře za pokus vraždy na 17 let do vězení. Se svým trestem se ale nesmířil a podal odvolání. Vrchní soud jeho čin překvalifikoval jen na těžkou újmu na zdraví a trest Kolářovi zkrátil o 8 roků. Když vidím, že mu to zmírnili na těch 9, teďka už je rok odsezený, pak si to může o 2 roky ještě zkrátit a jak ten čas strašně běží, že Vojtovi bude 6 a prostě já myslím, že takový člověk by už neměl vylíst. Vzpomínky na příjemně prožité společné chvíle v rodině i tak zůstávají. Přestože se Ivetě úplně otočil život, jako máma by čas zpátky vracet nechtěla. Jako abych ho nepoznala, ještě bych neměla Vojtíka. To nejde takhle vzít, Vojtík je úplně úžasný memčo. V nejtěžších chvílích Ivetě pomohla maminka, příbuzní a přátelé. Za svým předchozím vztahem se snaží udělat tlustou čáru. Na to, aby zase někomu uvěřila, je ale prý příliš brzo. Je to asi takový těžký, no, znova někomu jako věřit, protože ten člověk, tam nebyla absolutně žádná důvěra. Já, co jsem mu řekla, tak to on všechno použil proti mně. A ten strach, že by se to mělo opakovat, nebo ta představa, to je úplně šílený. Potkat někoho takového znova.